Miloš. Miloš asi ne, on říkal, že musí javka. Pojď, bez něho. Poďme, skúsime hneď spať prvý. Takže Firefall po ceste. 3, 2, 1, poďme, ešte ne. Blast. Teraz budú oni zdržovať. Jop, na ústup, ešte Firefield na mne. Firefield, blastuj. 3, 2, 1, go. Poď. Čakáme. Na mne. Pôjdeme dodge doľava, keď to dojde. Dojde doľava, naspäť. Firefield, pod nás pôjde Spike. Firefield, pod nás Spike, na mne Spike, rovno na mne Spike dávajte. Na mne už dávajte Fieldy. Na mne ich dávaj, ustupuj za mnou. Idem dozadu idem smerom. Sem. Milý Spike na mne za 3, 2, 1, now. Mobilize. Blindu. A drž, pressure na moju pozíciu, ideme ešte pressure, jeden heal field, 3, 2, 1, a pressure do nich, na moju pozíciu, ideme mobilize, na chaty jeden, poďme, pressure, drž sa na mne, Interrupt. Drž, na ňom heal, blasty prosím, immobilize. Konec blindu. Pozor, spike do nich, now, milý, 3, 2, 1, now. Je potřeba druhý blind do nekra, jo? Drž ho, na moju pozíciu, heal, 3, Banner. 2, idem na toho garda, predo mnou guard, presne predo mnou guard. Milý Spike za 3, 2, na to dám mu toho. Heal. Knižka 2 konec. 3, 2. Šup, ten druhý blind. A pressure, immobilize prosím. Pull. Immobilize. Viktore, blinduj. Drž to damage. Might, počkáme. Dajme Spike do nich za 3, 2, 1, now. Spike. Zamykám je. Spike. Čo máte? Naspäť na našu pozíciu, nechali ste sa vyhantiť. Na mne heal, 3, 2, Spajko, bacha. 1, dodge toho. A pressure do nich, go, ideme milí za 3, 2, 1, rovno pod nich, prejdi za nich, ťaháme ich za nich. Na to downutého damage, teraz vyšiel, na to druhého downutého, sem, na moju pozíciu, idem druhý milý Spike za 3, 2, 1, raz, a na ňom heal, teraz heal. Waterfield. Dávaj, heal. A idem pressure, immobilize na moju pozíciu za 3, 2, 1, pull, a immobilize, prosím. Immobilize. Tu se ležím, přímo před váma. Dávaj. Banner na 300. Banner zkouším. Idem náslepo banner. Na moju pozíciu, pull, na tom downutom. Now. Manuálně ho zabijem. Je po něm. Stomp. Nemají GG. Nemají, hrajte. Drž. Dole. Tu je jeden LS stále, na mě. Toto. Mesmera. Presuj ručně. Jestli up, dodžuj. Heal na mě a full might. 3, Immobilize. 2, 4 sekundy. 1, na tom downutom. Drážím to nekra. Waterfield, up. OK, dead. V nich Waterfield. Si down, říkej. Dobre, na mne, počkáme, už si dead. Bojujte, kurva! Ready, kľud! Šuš, prosím ťa, Trist. Fire up. Ready, 3, 2, 1, Spike. Now, na mne. Doľava trošku, na ich Spike. Zamykám je. Pull na ralina. A pressure do nich. Otočte sa o 180 pressure. Na mojej pozícii pull. Za 3, 2, Kampujú. 1. Drž. Ďalší pressure. Milý Spike za 3. Jeden padol za mnou, 2. Stompuj. Water up. OK. Poď, dole, pull. Now. Tohoto garda. Ario, Zamykáme. tam děláš. Toho garda ideme teraz. Stajem predo mnou. Dodžuje. Tu je. Toho garda. Pull na ralina. Na mne. Výborné. Nice. Waterfield, up. OK, dospajkujte tých ostatných. Máme 3 dole, 4 hore, GG. Preč. Nice. Pěkné. Hantři, kolik lidí jste zabili? Moc, nevím. No. Protože to Dívala, bylo dost často padali pěkně vzadu. Mně se teďka dařilo, já jsem přiskočil do downu. Máme vůbec druhýho nekra, nebo jsem To tady no, sám to bylo hezky. Máme, on blindoval. Viktore ale blindoval? neřekl. Já jsem viděl v partě. Jo, potom Ten jak blind jste tam byl dobrý. zahřval, tak jo. Jo, A řekni musíš to. to ale říct nahlas, Řekni, jo, no, že blinduješ. blinduju. Řekni Abys blinduju. OK. Nepovedať, Potvrdil,
Abys to potvrdil, víš, jako aby jsme věděli, že v tom fakt Jo. seš. Když řeknu já konec blindu, tak ty nehodíš blind většinou, po mně. A čekneš to na hlas. Když nebudeme nějakým disengage mimo No pryč. Potreborg. Odporúčam ti byť agresívny. Oni Target na mňa, jo. ako náhle zatlačíš na nich, prestávajú robiť damage a snažia sa robiť disengage a Jinak tým pádom dosť výrazne zniží sa na náš máte- nátlak. Můžeš dát teď ty Firefield, já dám první statik. Miloš hrál s náma, nebo byl AFK celou dobu? Já jsem byl AFK. Jo, dám. To jsem chtěl slyšet. Jinak, pěkný když fight. jde někdo z vás down, tak zahlásím, že jsem down, jo? Bejt tohle oficiální GVGčko proti jiný gildě, tak bych už nadával. Nechci to dělat. Teď všichni říkali, že jsou down. Nenadával, Já ne. jsem slyšel všechny až potom v tom poslední fázi ten Tetixův povzdych. Jinak jedna věc, dokud já vám neřeknu, že píšou GG, tak není GG prostě. No, List, ja další som věc. nehovoril, že končíme, ja hovorím, že padali aj, robil som regroup. No, ale som ty- regroup, čakal som, že Když to tohle ide to na padali, než- a tak ty tak my když polevíme, odejdeš, jo. tak jim to povolíš, úplně tam sevření. No. To je úplně nelogické, jako ty si vlastně... Ja som hovoril, že môžeme a máme čas na full regroup, preto som to povedal. To znamená, išiel som preč, mimo full regroup, might a hero som hlasil. A nehlásil som, že je koniec. Vyznělo to blbě, ale no. Říkal No, jsi tak to takovým dobré, ale hlasem, nebylo že jsem, už že máme to- sbírat looty, vole. Ne. Ano, tak řekl jsem Jo. to dobrým stylem. tak, A tak. jinak výborný komand to byl. No v tom momente som vedel, že už je to vyhraté o to pokoj, ale jako, Ale nebylo ještě. nehovoril som, že končím, vieš ako. A pak nám ještě popadalo opět plno lidí, jako. Ne, Jo, nepadol ještě nám, po měli tom momente zuby. už nikto. Padl. No. Padli 2 lidi ještě potom. Jednou jsme resli Za ručně koply. a User in your channel timed jeden out. to odnes úplně. Je extrémne dôležité vyhnúť sa akurát tomu Dobre. spajku a potom ten pressure je pomerne dobrý na nich, ako funguje, oni sa disengageujú. Dobré, teď chci se namajtovat, dáme Veilu, po Veile, když tak půjdeme doprava nebo doleva, to ještě řeknu a dáme jim rovnou spike, jo. Prostě tvrdý spike na jejich backline a pak půjdeme rovnou na pressure, až Treba vypadnou ešte jedno. jedna